Já vás vítám u dalšího videa o Asus IP Transformer. Budeme se tentokrát bavit čistě a jenom o té první generaci. Asi před 20 minutama, no v 11:30 v noci, jsem si všiml, že systém nabídl novou aktualizaci. Nechal jsem ji proběhnout, trvala docela pěkně dlouho. A moje očekávání se potvrdilo. Asus IP Transformer dostal dneska 21.3.2012 aktualizaci na Android 4 Ice Cream Sandwich. Tedy, otázka zní, jestli to stojí za to, jestli tenhle ten drobek bude stejně tak dobře fungovat jako jeho mladší brácha Asus IP Transformer Prime. Takže, že je to jedničková verze, vidíte. It's the new time. Já trošku přizoomuju, abyste viděli na tu obrazovku, protože to je to, co nás zajímá. Řekněme, že takhle. Takže je tady vidět to, co už jste mohli zahlídnout na předchozím videu, kde byl právě Transformer Prime už s touhle verzí Androidu. Co jsem si všiml teďka narychlo, že ty posuny nejsou úplně tak rychlý. Já tam, pravda, mám tam zrovna živou tapetu, takže můžeme zkusit, jestli tomu pomůže, když tam dám nějakou klasickou. Dokonce je vidět, i tapety se nám tady promítly nový. I to si sebou přinesl Ice Cream Sandwich, nebo asi respektive Asus to s ním poslal. Nevím, třeba tahle to vypadá hezky, tahle je takováhle noční. No, možná to bylo tím, teďka se to hejbe o něco svižnější určitě. Nevím, jestli to je svižnost, nebo jestli schválně, ať už Android nebo Asus vytvořil ten posun obrazovek takový je rychlejší, aby působil svižnějc. Můžete vidět to už, co jsme si ukazovali, klasický okýnka, který vám ukazují, na který jste v obrazovce, když chci přidat widgety nebo přímo odkazy na aplikace, tak už musím přes menu aplikací. Můžeme se podívat, jestli tu máme něco novýho. Nevím, to tam myslím bylo. To tam bylo Latitude a vypadá, že už má tu možnost, změnit velikost, je to tak? Jsem nechtěl spustit. Tak ne. Myslel jsem, že všiml jsem si, že některý ty widgety umějí se následně přizpůsobit, že nejsou pevně daný, ale tenhle tento asi nebude, podíváme se, co je tady dál. Zatím teda nepřijde nic, co bych předtím neviděl, možná to teďka narychlo jen přehlídnu. Nevím, možný to je, že tu je něco novýho, ale teďka to se v tom množství nějak moc neorientuju. Aplikace snad asi si žádný sebou bych řekl nenesl, nevím. Applocker, nevím, jestli tam byl, přiznám se. Já už se v tom pomalu, ale jistě trochu ztrácím. Zálohování aplikací mi taky nic neříká, je taky možný, že to přinesla sebou ta aktualizace.
zkusíme. Ještě mě napadlo, podíváme se na nějaký YouTube video. Jak se bude chovat? Nevím, vybrat něco prostě. Autodopravní prostředky. Motodopravní prostředky, on to na týho chlapa Minecraft. No jo, vypadá to, že to běhá docela dobře. Na videa moc štěstí nemám, ale když už, tak jsou plynulý. Můžeme se schválně ještě podívat. Co nám tu přibylo za živý tapety. Tehdy se mě na to někdo ptal, co jsem to tam měl na vlastně jako za tapetu živou, jak tam plavala ta ryba nebo ty kosky, tak teďka jsou tady vidět obě dvě, Asus MyWater, to je vlastně to, co bylo na tomhle tom původně, Asus MyWater 2 je to s tou plavající rybou, jednoduchý. Tady toho moc nepřibylo. Poslední už je jenom galerie. Prohlížeč toho nenese moc novýho. Vypadá to, že to je takovej, jako byl Asus IP Transformer Prime, který tady má akorát takovouhle zajímavou vychytávku. Zajímavou jak pro koho, komu funguje, takový futuristický prostě ovládání. Kdo by měl zájem, tak... Já myslím, že se bez toho obejdu. Takže tak, to byl v rychlosti Android Ice Cream Sandwich na původním Asus iPad Transformer.